Představte si, že ležíte v ložnici na středověkém hradě. Na sobě máte několik vrstev oblečení, přes sebe tlustou vlněnou deku a kožešinu a přesto vidíte svůj dech kondenzovat v ledovém vzduchu. Okno je zavřené okenicí a v rohu dohasíná oheň v krbu. V místnosti je stěží okolo 10 stupňů Celsia. Není divu, že dodnes říkáme zima jako na hradě. Masivní kamenné zdi sice poskytovaly nedobytnou ochranu, ale uvěznili obyvatele ve studeném obětí. Jak tedy lidé v těchto ledových zámcích přežili mrazivé noci? Co museli udělat, aby se v noci na hradě neproměnil jejich domov v ledovou past, ba dokonce rodinnou hrobku? V následujícím videu odhalíme nejen každodenní triky, které středověcí hradní páni i čeleď využívali k udržení tepla, ale i jeden překvapivý výdobytek, kterým středověk předběhl svou dobu. A na konci zjistíme, že jeden hrad skrýval téměř centrální topení, neobvyklý způsob vytápění, o kterém jste možná neměli tušení. Proč byly středověké hrady tak studené a jak se jejich obyvatelé na tuhou zimu připravovali? Zjistíme, které části hradu se v zimě využívaly a jak architektura ovlivňovala teplotu uvnitř. Odhalíme konkrétní metody, jimiž lidé zaháněli chlad, od otevřených ohnišť, krbů a kachlových kamen, přes vrstvené oblečení až po společné spaní a další vychytávky. Ukážeme si také, jakou roli hrály kožešiny, závěsy nebo třeba teplo domácích zvířat. Nakonec odkryjeme překvapivé tajemství středověkého vytápění. Prozradíme si, jaký nečekaný vynález či zvyk pomohl některým lidem přečkat nejkrutější mrazy. A věřte, že tohle středověké ústřední topení vás opravdu překvapí. Středověké hrady byly budovány jako nedobytné pevnosti, silné kamenné zdi, malé úzké otvory na místo oken a rozlehlé sálové místnosti. Tahle architektura výborně sloužila obraně, ale pro tepelný komfort byla pohromou. Celý hrad nešlo vytopit, zejména ne v zimě. Ve skutečnosti se v chladných měsících obýval jen zlomek místností. Většina křídel a věží byla uzavřena a ponechána promrznutí, zatímco život se soustředil do několika málo obytných komnat, kde se topilo dnem i nocí. Vše ostatní, od dlouhých chodeb po strážnice na hradbách, zůstávalo ledové. Už ve dne panovalo v hradě nepříjemné šero a chlad. Malá okna se skleněnými vitrážemi, které se objevují až ve 13. století a jen u bohatých, propouštěla málo světla i tepla. Většinou je chránily dřevěné okenice nebo napjaté plátno, což zabránilo průvanu, ale také zamezilo slunečním paprskům prohřát interiér. Uvnitř proto musely svítit kachlové či kovové kahany plněné živočišným tukem nebo louče v držácích, které sice poskytovaly světlo, ale kouř a zápach navíc. Za tlustými zdmi byl člověk v bezpečí před nepřáteli, ale přišel o pohodlí. Středověký hrad byl zkrátka syrový a nepohodlný, plný chladu a často i zápachu. Není divu, že dámy bývaly zimomřivé. Některé jejich komnaty proto tehdy nechali vyložit dřevem a omítnout, aby lépe držely teplo. Výsadou luxusu byly také barevné tapiserie na stěnách. Ty nezdobily jen sál krále, ale sloužily i jako izolace. Těžké závěsy na stěnách dokázaly částečně zabránit pronikání chladu z kamene. Na podlahy se pokládala sláma, rákos či koberce, aby se nešlapalo po studeném kameni. Navzdory těmto opatřením zůstávaly velké prostory ledové. Velký hodovní sál, srdce hradu, míval uprostřed otevřené ohniště, až později krb u zdi a vysoko v krovu dýmník na odvod kouře. Večer se však oheň z bezpečnostních důvodů přiklopil nebo přiškrtil, aby jiskry nezpůsobily požár. Jakmile plameny pohasly, teplota v sále rychle klesala. Vysoký strop a kamenné zdi udržely jen minimum tepla. Odhaduje se, že i s celodenním topením se v těchto prostorách podařilo udržet jen okolo 10 stupňů Celsia a to byl považován za nadstandard, luxus dostupný nejvyšší šlechtě s dostatkem dřeva a služebnictva na přikládání. Pro běžného člověka by taková tepelná pohoda byla stále krušná zima. Středověcí lidé byli zkrátka otužilci. Je důležité si uvědomit, že soukromí bylo minimální. Zapomeňme na představu, že každý člen družiny měl svou ložnici s krbem. Ve skutečnosti často ani panovník nebyl v místnosti sám. V jeho ložnici přespávali sloužící, osobní stráž či dvořané. Běžní členové družiny spali pohromadě ve společných prostorách. Tím se sice ztrácela intimita, ale aspoň se sdílelo tělesné teplo. Každý člověk navíc znamenal další zdroj tepla, byť malý.
Mnozí hradní obyvatelé tedy paradoxně vítali těsné soužití. Lidské teplo bylo v zimě doslova k nezaplacení. Jak ale konkrétně řešili vytápění a udržování tepla? Odpověď nás čeká v další kapitole. Oheň byl prvním spojencem v boji proti zimě. Už od pravěku platilo, že kdo si umí rozdělat oheň, má naději přežít mráz. Na středověkých hradech zajišťovala teplo kombinace různých topidel. Nejstarším typem bylo otevřené ohniště. V prostých příbytcích uprostřed místnosti na kamenech, na hradech, zprvu hlavně v hodovních síních. Jakmile se ve 12. až 13. století rozšířily komíny, přesunulo se topení ke stěnám. Objevuje se krb s otevřeným ohněm a komínem. Traduje se, že krby na sever Francie zavedla královna Eleonora Akvitánská, poté co jí byla po roce 1137 v chladných hradech zima. Ve 14. století pak do šlechtických sídel pronikl technický zázrak, kachlová kamna. Tato uzavřená topidla s keramickými kachly dokázala akumulovat teplo mnohem lépe než otevřený krb. Navíc se přikládala ze sousední místnosti, takže obytný pokoj nezamořoval kouř ani popel. Kamna sálala příjemné teplo ještě dlouho po vyhasnutí ohně, byla bezpečnější, jiskry uzavřené, a spotřebovala méně dřeva než otevřené ohniště. Kdo měl na hradě výkonná kachlová kamna, mohl si být jistý přežitím zimy v relativním pohodlí. Není divu, že se z kamen stal symbol luxusu a moci. Bohatě zdobené zelené či hnědé kachle se brzy staly chloubou hradních komnat. Alternativní či doplňkovou metodou vytápění byly železné koše s žhavým uhlím. Tyto přenosné braziery, česky řečené ohřívací koše, se daly přenést tam, kam bylo potřeba, třeba do kaple při modlitbě nebo do strážnice k noční hlídce. Byly však i nebezpečné, protože otevřené uhlíky mohly spotřebovat kyslík nebo způsobit požár, pokud by se převrhly. Přesto se často používaly v koutech místností, kam teplo z krbu nedosáhlo, nebo například v kostelích. Dochovaly se záznamy, že vesničané si na dlouhé mše nosili své vlastní ruční ohřívače, duté kovové koule či nádoby naplněné uhlíky, aby se v chladných kamenných kostelích vůbec ohřáli. Během zimy se na hradech zkrátka topilo, čím se dalo. V kuchyni plál oheň pod kotli takřka nepřetržitě a hradní kuchyně patřila k nejteplejším místnostem. Někdy nad ní byly zbudovány komůrky pro služebnictvo, malinké a bez soukromí, ale pěkně vyhřáté stoupajícím teplem z pece, které navíc vonělo po čerstvě upečeném chlebu. Hradní páni trávili večery ve velké síni u krbu, ale na noc se často uchylovali do menších místností, takzvaných ložnicových komnat či solnice, kde se teplo lépe drželo. Tyto soukromé pokoje bývaly vybaveny vlastním krbem nebo kamny. Pokud náhodou ne, posloužil přenosný oheň, už zmíněný koš z uhlíky, který tam služebnictvo doneslo. Kromě ohně samotného však hrálo obrovskou roli oblékaní a vybavení lůžek. Středověcí lidé velmi dobře chápali význam vrstvení oděvů. Dnes bychom řekli cibulový princip. Nosili dlouhé spodní prádlo z lnu, na něm vlněné tuniky a kabátce a navrch pláště s kapucí. Proti větru sloužily navíc kožené prvky a samozřejmě kožešiny. Ty byly ovšem znakem vysokého statusu. Ve 14. století dokonce zákony určovaly, která vrstva společnosti smí nosit jaké kožešiny. Například ve středověké Anglii směli jen zámožní mít liščí či jehněčí kožešiny, zatímco chudině byly vyhrazeny na nejvýš kožešinky ze slídičů, lasice, kočky a pot. Na hradech si tedy šlechta užívala hřejivé pláště lemované kožešinou, třeba hermelínem nebo sobolím, zatímco nižší služebnictvo se muselo spokojit s hrubou vlnou. Přesto i prostí lidé občas získali menší kožíšek z lovu drobné zvěře, pokud jim to pan dovolil. Kožešina i malá pořád hřála. Kdo neměl kožešinu, spoléhal na vlnu. Ta hřeje, i když je vlhká, což tehdy také využívali. Psanci prý nosili i schválně mokrou vlnu, která tuhne a vydává teplo, což zní zvláštně, ale fungovalo to. Samostatnou kapitolou je spaní a lůžkoviny. Středověká postel zámožných lidí byla vysoká dřevěná konstrukce, často postel s nebesy, tedy s rámem pro závěsy. Večer služebné zatáhly kolem lůžka těžké látkové závěsy, které vytvořily uzavřený prostor. Tento stan v komnatě pomáhal udržet teplo kolem spáčů, izoloval je od chladu v místnosti a průvanu. Do postele se prostřelo několik vrstev přikrývek, lněné či konopné plachty, na ně kožešinové deky nebo prošívané pokrývky plněné peřím. Nechyběly polštáře a často ani noční čepice. Spát s odkrytou hlavou by znamenalo ztrácet cenné teplo.
Před ulehnutím mohly služky zahřát lůžko pomocí ohřívací pánve, kovové pánve s dlouhou rukojetí, do níž se daly rozpálené uhlíky a přejíždělo se s ní mezi pokrývkami. Postel se tak vyhřála a vyhnali se nezvaní hmyzáci. Jedna z nejdůležitějších zbraní proti nočnímu mrazu byla tělesná blízkost. V chladných nocích spávali lidé v jedné místnosti pohromadě a často i po více lidech na jedné posteli. Ilustrace a záznamy z té doby ukazují, že sdílené lože nebylo výjimkou. Bylo běžné, že sluha spal u nohou svého pána, nebo že se sourozenci tísnili vedle sebe. Tělo každého člověka totiž vyzařuje teplo a ve skupině se tato energie sčítá. Chudí lidé často spali ve svých chalupách všichni pohromadě a ještě s domácími zvířaty, aby využili jejich teplo. Na hradě to nebylo jiné, snad jen velká hospodářská zvířata zůstávala ve chlévě. Ale například psi běžně spávali uvnitř a zahřívali své pány, ostatně rčení o psí zimě, anglicky Three Dog Night, noc tak studená, že vás zahřívají 3 psy. Má středověké kořeny. Pokud byla zima opravdu krutá, neváhali lidé vzít do postele i ohřáté cihly nebo kameny zabalené v látce jako primitivní termofor. Všemi těmito prostředky se snažili překonat nejchladnější hodiny noci, zima ve středověku byla dlouhá a krutá, trvala měsíce a skutečně šlo o přežití. Lidé proto museli být vynalézaví a přizpůsobiví. Kromě přímého boje s chladem, topení, oblečení, spaní, existovaly i strategie nepřímé. Jednou z nich bylo zpomalit životní tempo, takřka upadnout do jakési poloviční hibernace. Samozřejmě lidé neumějí opravdově zimním spánkem prospat celou zimu, jako medvědi. Ale historické prameny naznačují, že ve středověku, zejména v oblastech s drsnými zimami, jako byly francouzské Alpy či Rusko, lidé trávili zimní období velmi pasivně, spali mnohem více hodin denně, často i ve dne, a omezovali fyzickou aktivitu na minimum. Venkované v Rusku prý během nejtuších mrazů prospali až polovinu roku. Probouzeli se jen jednou denně, aby zkontrolovali oheň, a pojedli kousek tvrdého chleba. Zbytek času leželi na mačkáni u sebe v posteli, aby se vzájemně zahřívali a zároveň šetřili energii. Dlouhý spánek totiž znamenal i nižší potřebu potravy, v době, kdy zásoby byly omezené. Tímto způsobem dokázaly rodiny překlenout nejkrutější zimní týdny s minimální spotřebou jídla i paliva. Lidské tělo se sklidnilo a přečkalo zimu v úsporném režimu. Dokonce i hospodářská zvířata se snažily jakoby uspat. Záznamy víme, že sedláci ve francouzských horách v zimě nechávali své krávy a prasata odpočívat v temných chlévech. Krmili je jen málo, aby i ta zvířata byla klidná a méně žrala. Zkrátka, všichni se v zimě uskromnili. Tento přirozený zimní režim pomohl mnohým ve zdraví přežít až do jara. Samozřejmě, šlechta na hradech nemusela hibernovat jako chudí sedláci. Měla zásoby jídla i paliva. Přesto i na hradech byl zimní program klidnější. Nekonaly se válečné výpravy, pole nevyžadovala práci. Pánové se věnovali plánování, lovu na sněhu nebo hostinám, ale celkově trávili více času u ohně a v posteli. Z některých kronik slyšíme i úsměvné poznámky o tom, že v zimě rytíři rádi stloustli u krbu a lenošili. Vedle způsobů chování ale ve středověku vznikly i technické inovace, které pomohly v boji se zimou. Už jsme zmínili kachlová kamna, geniální vynález vrcholného středověku. Archeologické nálezy kachlů ukazují, že první keramická kamna na našem území se objevila už ve 13. století a v 15. až 16. století už byla běžnou součástí hradů, zámků i měšťanských domů. Kamna se neustále vylepšovala a zdobila. Stala se z nich i estetická záležitost. Dalším vynálezem byly třeba dvojité dveře či závěsy v portálech, které bránily úniku tepla z místnosti, když někdo vešel. Také vznikly první ohřívače nohou, dřevěné či keramické bedničky z uhlíky, na které si panstvo mohlo položit nohy při sezení, předchůdce dnešních elektrických topení pod stolem. A u lůžek bohatých můžeme zaznamenat i teplé podušky, plněné peřím či ovčí vlnou, které byly před spaním nahřáté u krbu a pak vložené pod pokrývky. To nejpřekvapivější nás ale teprve čeká. V některých výjimečných případech totiž středověcí stavitelé přikročili k řešení, které předznamenalo moderní technologie vytápění. Představte si obří gotický sál, kde i uprostřed zimy není cítit průvan a kamenná podlaha hřeje do bosých chodidel. Zní to nemožně? Jeden takový případ se dochoval a my si ho konečně odhalíme v následující části.
Nyní odhalím překvapivý způsob vytápění, kterým středověcí lidé dokázali vyzrát i na kruté zimní noci. Vydejme se na hrad, který v tomto ohledu vynikal. Na velkolepý křižácký hrad Malbork, Marienburg v dnešním Polsku. Ve 14. století, kdy ho obýval řád německých rytířů, zde vznikl jedinečný systém vytápění na principu hypokaustu, čili teplovzdušného podlahového topení. Fungovalo to tak, že v suterénu pod velkým refektářem, společnou hodovní síní, zatopili v mohutné peci. Horké spaliny a vzduch proudily do komory plné kamenů, které se rozpálily do červena. Poté se táhly kanály ve stěnách a podlaze do horní síně. V podlaze sálu ústilo několik desítek otvorů s keramickými mřížkami, kterými sálal horký vzduch do místnosti. Když bylo potřeba, otvory se uzavřely po klopy a systém fungoval jako akumulační kamna. Nahromaděné teplo ve zdi a kamenech se uvolňovalo postupně. Chytrými klapkami šlo regulovat tah komína i přívod vzduchu, takže rytíři dokázali vyhřát obrovský sál na příjemnou teplotu a ta vydržela i den či dva. Tento středověký centrální systém byl nesmírně efektivní. Šetřil dřevo a zároveň ohromil návštěvníky, kteří vešli do gotického sálu a cítili, že je tam teplo od podlahy. Malbork tak naplnil jeden ze snů středověkých lidí. Mít teplo rovnoměrně v celé místnosti, nejen u krbu. Samozřejmě, takový výdobytek byl výjimečný. Většina hradů si něco takového dovolit nemohla a malborský hypokaust zůstal unikátem. Dočkali jsme se podobné technologie vlastně až s moderním ústředním topením v 19. století. Přesto ukazuje, že středověcí inženýři byli schopni úžasných řešení, pokud na to měli zdroje. Kromě malborského topení jsme během videa objevili i další překvapení. Třeba to, že společné spaní nebylo jen pro zábavu či nedostatek postelí, ale mělo praktický význam pro přežití zimy. Také fakt, že lidé v zimě zásadně změnili svůj režim dne. Setměním den skončil a všichni si brzy lehli, protože udržovat aktivitu v chladu a tmě nemělo smysl. Běžné bylo i takzvaná dvoufázové spaní, první spánek, pak krátké probuzení okolo půlnoci na modlitbu či přiložení do ohně a poté druhý spánek do rána. Tato přirozená adaptace pomohla lépe zvládat dlouhé zimní noci. Dozvěděli jsme se také, že kožešiny a teplé oblečení byly natolik cenné, že jejich užívání hlídali zákony a že i král musel občas zkousnout nepohodlí. Třeba český král Zikmund Lucemburský byl svým lékařem nabádán, ať si nemyje hlavu příliš často v zimě a nechodí ven s mokrými vlasy, jinakže nastydne a zhorší se mu migrény. Vidíme tedy, že středověcí lidé rozhodně nebyli hloupí. Znali zásady otužování, věděli, jak na sebe v zimě dbát a dokázali si poradit i bez moderních vymožeností. Nakonec můžeme říci, že přežití mrazivé noci na hradě nebylo otázkou jednoho zázračného triku, ale spíše kombinací mnoha opatření a zvyků. Od architektury, uzavření částí hradu, dřevěné obklady, tapiserie, přes technologie, oheň, kamna, ohřívadla, až po lidské chování, vrstvení oděvů, tulení se k sobě, dlouhý spánek. Středověký člověk byl zvyklý strádat a tak to, co by nám dnes připadalo jako trýznivé podmínky, bral jako běžnou součást života. Přesto byl vynalézavý a neustále hledal způsoby, jak si i v kamenném hradě vykřesat trochu tepla navíc. Jak by vypadal takový zimní survival na středověkém hradě dnes, očima moderního člověka? Představme si, že bychom dnes museli strávit noc v nevyhřívaném hradě či zřícenině. Pravděpodobně bychom sáhli po stejných principech. Oblékli bychom se do co nejvíce vrstev funkčního oblečení, zabalili se do spacáku, moderní ekvivalent několika přikrývek a závěsů, a rozdělali oheň na krbu či v ohništi. Možná bychom do postele vzali termofor s horkou vodou, což je vlastně totéž jako nahřátý kámen či cihla našich předků. A rozhodně by platilo pravidlo víc lidí, víc tepla. Ve skupině by se nám nocovala zima lépe než o samotě. Z dnešního pohledu jsme díky topení, elektřině a izolaci zdí odvykli chladu. Když doma zatopíme na 22 stupňů Celsia, těžko si představit, že bychom spali při 10 stupních jako středověcí králové. Přesto se můžeme od středověkých lidí ledacos naučit. Například si uvědomit hodnotu teplého oblečení a vrstev. I dnes se doporučuje v zimě doma raději přidat svetr, než hned vytápět na maximum. Nebo to, že jít spát dřív a vstávat s rozedněním je přirozené. Ušetří se tím svícení i energie. Ostatně koncept dvoufázového spánku se dnes znovu zkoumá.
Také zjišťujeme, jak důležitá je pospolitost. Naši předci překonávali zimy společně, v rodinách natěsnaných kolem ohně. Dnes často topíme každý sám ve svém bytě, ale v krizi bychom se zase semkli dohromady. Naštěstí už nemusíme uvnitř domů trpět takovým chladem a zápachem jako středověcí hradní obyvatelé. Technologie pokročily. Od hypokaustů přes kachlová kamna v každé světnici, v 16. století už byly běžné i v měšťanských domech, až po dnešní ústřední topení a tepelné izolace. Kdybychom však o tyto vymoženosti přišli, právě znalosti našich předků by nám pomohly přežít. Středověký manuál na zimu, tedy připravit zásoby dřeva, utěsnit obydlí, obléci vlnu, spát pospolu a udržovat oheň, by se rázem hodil třeba při dlouhém výpadku elektřiny. Na závěr si můžeme vážit toho, v jakém komfortu dnes žijeme, a zároveň smeknout před odolností lidí ve středověku. Příště, až navštívíme v zimě nějaký hrad a bude nás tam zebat, vzpomeňme si, oni tam takhle žili každý rok celou zimu a přesto to nevzdali. Přežili mrazivé noci díky důvtipu, práci a semknutosti. Možná to nejlepší, co si z toho může odnést moderní člověk, je poznání, že spolu dokážeme zimu překonat s nás. A také trocha vděčnosti za každé zatopení v kamnech, za každý radiátor, který nám teď tiše hřeje. Protože za tím vším stojí staletí hledání způsobů, jak si udržet teplo v mrazu, od otevřeného ohniště až po tajemství teplých kamen středověkých hradů.